Takže čau čau, čau čau čau. Čau hráči, je to Dragon Tank Online a další, kteří jako milujou koukání na videa a hlavně mých a hlavně jako takových těch dobrodružných hráčů, kteří chtějí zjistit, jak to bude a jak to bude pokračovat, že jo. Ty, kteří třeba to už dělali nebo chtějí vidět z jiného pohledu a to konkrétně u mě. Takže jdeme pokračovat s čeho jsme se. Že jo, skončili minule, protože prostě čas, že jo, logicky 30 minut, prostě vždycky to je taková hranice, když pak po 30 minutech se na to lidi nekoukají a prostě to omrzí, že jo. To by to muselo být hrozně zajímavý, a to zrovna Dragon Slayer není až tak jako postavený na to, aby tam bylo hodně věcí zajímavých. Dobře, jdeme pobít nějaký ty týpky v temném údolí, tam máme nějaký úkol asi zabít ty žamany nebo co. Máme něco získat. No a pak bych šel ještě do toho útočiště mrazu, no. Tak jako a najít tam toho dědečka. A tím bych vlastně, tím tohle by měl být ten, ne, taková ta náplň, jak se říká, pro ten díl. Jinak mám další level, dělal jsem trošku event, zase jsem trošku pokročil. Ale teď už to asi neudělám jen tak rychle, protože mi došly totálně fragmenty. Ale tuto už to prostě budu snažit se udělat. Takže jinak jsem říkal, pokud se neviděli minulý díl, tak normálně ty blbosti, tak se nachází tady, já mám 91, takže nějakou tu věc určitě získám. Tak. Ten týpek, který tady je, který teda má bejt, tak je tady nahoře. Takže uvidíme. Já mám zabít, aha. Vidíme, ten týpek by tam neměl být tady, jo, takže. Jinak si tady šetřím. To není ono, ne. Zabil jsem ho ani nevím jak, ale to byl asi ten strážce, jak jsem ho tam prhnul, tak on. Jo, takže to byl ten šaman nahoře. My už jsme ho asi v minulém díle zabili. Jo, tady byl. On pak něco tam řekne. Tak. Neudolí, takže jdeme do mrazu. To by mělo být tady. To, co jsme tady udělali. Když ten na dálku, tak ten blokuje všechno, tyhle, ten hajzí. Jo, tu ten neblokne nic. Ale no, to nemusí ani to, no. To zabití máme asi, ne? Už ty jo. Já nevím teď jak. Měl by jedna z jedný, no tak. Ty žabax, ty. Jo, žabax jsem to zebral, ne? Tak ty týci teda. Při ty monstra, tady ty hnusný, jak tomu říká z Outbox. Jsou tady, no. Halo! Jste mě bejt? Já se seru, vůbec. Tak, dobrý. Ještě není dobrý. Vidíte, jdu si pro nějakou blbost a už prostě jdou další a to je prostě jen na. Tak, jdeme do toho mrazu. Jdu se podívat, já vím přesně jak vypadá ta mapa. Je takový rozdělený, jestli je tam. Budeme na takový ledový plošině a tam je pak ještě nějaká taková ta pyramida, jak jsou majský pyramidy, takový chrámy a tak. Je to na tři ty nahoru prostě, a tady bude ten chrám napravo. No. Tak a dědeček. Ten by měl být tady někde, tady. Myslím. Tady není. To bude dál, to by bylo jednoduchý až moc, ne? Jo, jinak se tady srozujou, podle mě. Znova. Myslím. A teď nevím, jestli třeba tady není dědek. Ale já to zkusím tu dma.
To tady někde. On bude nějak, nějaký keří. Schovaný. On bude schovaný jako. Teď, já už to nepamatuju právě. Někde je právě. Ty. Pak vydrží, no, ty na dálku prostě. A to je ta obětní místnost, ne? Tady by měl být, myslím. Ne. On bude nahoře. Ještě opatrovíš tady. Co splet. Tak bude. Jasně. Dobrý. Máme. Tak kolik to máme tady? Vysky horský čokoládu. V temné údolí, aha. Jdeme teda toto. Hlídač most, tak to bude ten, takovej ten válečník jako na dálku, teda na blízko. Bude mít 4 meče. Já jsem to našel, ale... Máme tady pozabíjet ty kubečky. To bychom měli. Myslím. Jo. Jsem zase zpátky. Je pro mě se tady zevzou, no. Když jsem šel pak zpátky, já to budu dělat u každýho. Super. Máš druhý hlídač. Jdem dál. On ty vlaječky, no, předběžně to dělají. A myslím, že to bude tady. No, v tom větším prostranství. Že nemají takovou zbroj, ne? On vlastně to vypadá. Že prd vydrží. A už je tady ten mečoun. Třeba taky něco takového ovládat, že jo? Jako být takhle v tom stroji. Já se tady vyčistím. Půjdu zpátky. Abych to mohl projet pak velkém normálně. Tady je ten třetí právě. Tak. Půjdu zpátky. To bude třetí, to je 3 z 8. Tuhle ještě tam něco budeme hledat, něco budeme sbírat už ne. Aha, teď máme jít zpátky teda. Jdeme teda home. Ten třetí bude asi až pak, no. Jako ještě tam je třetí, jo. Takže... Pak budeme něco sbírat procentně od těch týků. Myslím si, že od těch škorpionů budeme něco sbírat ještě. Určitě tam na začátku. No, aha. Tak. Tady něco jenom takhle rychle prodám. Ty hluposti. Tak, co tady je dalšího?
Jo, takže půjdeme. To mě údolí. Já mám jít do upálované svatyně. Upálové svatyně. Je tady toho i dost, no. Upálová svatyně. Dobře, takže teď si probujem cestu k tý, nahoru, tam do tý opalové svatyně. Aby jsme mohli jít zase do toho mrazu, no. Tam. Jsem se, že jako doděláme jako jeden a nás to žene jako rovnou do... Čekat, tak co tady... Hlídkující čelist na trc. Čokoládu, to je nějaká jako čokoláda, akorát v nějakém jiném jazyce, nebo to je nápoj. Sen. Kam jde, vole? Se mi vstavuje. To je druhá. To bude se na dlouho, ne? To bude to. To padání těch věcí, tyjo, to bych zabil, kámo. To. Kdyby to padlo třeba, nevím, po 15 enemies, jo. Kouká, ale ono mi to padne až třeba nevím, po 40 enemies, jo. To tady musím běhat po celý mapě. Jo, to proletě nic tomu neudělá, to je do prdele. Seru, na to, jdeme do tojí opálu svatyni. To udělám třeba někdy, prostě po cestě někdy, až budu tady jebat někoho. Protože to je nudný prostě, jako. Tu čekat, až mi to něco padne, budu tady běhat jak Větnamec, tyjo, když hledá nějak dražby, ne? Určitě. Jak ta opalová svatyně je hrozně dlouho, hrozně veliká, hrozně. To kdo dělá třeba dungeon, aby všechny zabil, tak to snad dělá půl hodiny, ne? To nemá damage teda jako 15 000 na všechno. Já teď přímě nevím, co mám dělat. Klíč. Proč mají jako, proč jim nastavili jako blokování, to by měli blokovat spíš jako ty lidi, že ne? What the fuck? Co tady máme? To bude tady, no, na tu ty vlaječky, já jsem si myslel. On těch stráčů tu teda je jeden. Jsem trošku přeto, no. Tak já ještě zajdu pro ten. Pro ten otazník. Tady. Čemu tady to není jako, že mám spike navíc nějaký. No. Jako to bylo v temném údolí. Nebo v deltě. Že tam jsou jenom prostě. Teď budu se tady hnát po té mapě, kde byl.
Tak, mám zabít... No, vážně, to je v prděl, ne. Co tady mám ještě dělat? Svoď, ale tady mám nějaký, tady mám zabít ty všechny orbaxy, no. Jo, tady si to vem, tady si změním ten. Změním si to na dvojku. Co je? Se mi to pošuplo. Tak. Na výdrž. O, odolnou či jedu ještě k tomu. Jinak můžu tady rozbíjet ty... Jak to není vidět vůbec, to je na hovno. Tady nejsou? Nahoru. Jo. To se na přežívání, to je na hovno, tady je toto. To je dost. Tak jako ta mapa je z těch Faigorových útočišť jako největší, no. Jako dost, jako. A jako mezi top 5 jako těch lokalit je určitě jako nejrozsáhlejší. Se podíváte, kolik, a hlavně těch zatáček, kolik těch je tady. Já si prděl. Proč tam až? No. Se zblásnili. To tady budu pět půl hodiny. Asi ne. Chtěl bych ještě zabít toho šamana. Tam na té druhé straně. A zkusím jít jako s kratkama, no. To... Já si nemůžu, že? Takhle zkrátku. Já tu ten největší blbost, tady toto. Ten křiklon, ten vám sebere celou manu. Naváděcí koule, to bych tady zakázal, nebo to. Takový poryv, no. Ty mincičky. To hodí. To zvolně, že mám strašce na něčem jiném. Kolik těch konstern nám hodí? Hora. To mám. Ty můžu se zpátky, že? No jasně. To je tak naprt. Ale toto. Konečně na světě kynu ty útány. Tak, si vemu tady toto.
Snad, já to tady vemu zkratkou. Se mi to podaří, au. Tady by to mělo jít. Jo. A dostaneme se k tamtomu otazníku. To tady to týpka. To chci získat. Se zabojujem, no tady jako. Je to fakt jako rozsáhlý, no. Jinak ten další Julov, tak ten by měl být asi tady, myslím, tady nahoře někde. Někde tam nahoře, to vím. Teď nevím, ale přesně kde. Jsme tady konečně, to je nějaká bedna. Chytni. To mám. Jdem k tomu otazníkovi. Sud. Kdyby to šlo, aby jsme třeba spadli. To by bylo v prdeli, jako docela, ne? Tak, další klec. Je, teď budeme muset jít budma. Se dostanu zpátky, že to projdeme takhle po celou mapu a projdeme to. Ještě se tady nespawnili, no, tady má asi trošku další respawn. Dáš si prdel? Toto, jako? Tak to mám takhle, tak to mám zase zpátky. Vemem to zase zpátky a pak u té vlaječky tady, tak poměru. Tak se vrátíme asi s tou druhou cestou. To bude trošku rychlejší, ještě že mám to vlka, nebych to dělal, neby mi to trvalo 3 minuty minimálně, než bych se dostal přes celou tu bedny, ne? Ne. Hráze. Pak tady. Já nevím, jestli ten týpek, jestli tady bude právě. Ten Julov. Právě. To by mělo být tady. Vidíte tu blbou. Vidíte, hele. No tak tady není. Ale on tady bude, ne? Myslím. Se tam zrodí, protože nemám ještě asi úkol, tak on tam není. Jinak tam bude. Hned lehnu.
A to jenom takhle prohběhnu a bude to lepší. Teda pokud bych nekliknul třeba jako já na ty típky prostě. No. Tak ty mě fakt serou už. Ty mě pořád budou srát, tyhle. Jo, jak jsem říkal, některý prostě ty... pár prostě těch monster, tak jsou tak dotěrný, že byste nejlepší vypli hru. A jenom kvůli monstrům prostě. Tak. Další, které, další to. Tak, teď to proběhnu, ale fakt. Že to nám běží 30. minuta. A já je nepotřebuji jako zabíjet, protože nepotřebuji nic z nich získat. Pokud mě nehytnou do pičkové. Jako třeba tady teď. Počkat. Tudma. Tady už si to probiju, to není takový problém. Ty bloky tam, ty vole. Au. Vedle. Tak a ty tady už budou, ne? No jasně. Už je. Máme. To uděláme příště. Tak se nám to tady zase blíží. 30. minutě, takže... Teď nevím, co mám dělat. Přibližně. Temný údolí. To začneme příště. Vlastně v tom temném údolí. Půjdeme směrem do Apollovy svatyně. No, když to nezískám, tak to uděláme příště. Ještě hodně bude mít okolů v tom okno svatyně, takže... Julov se nepodělá snad. Že tu rodinu celou bude mít trošku díl. No, máme tady super otazníky. To dám opakující, protože se nám to bude hodit. 10 plic. To pak taky uděláme, jelikož tam budeme hrozně dlouho, a proč to nezbírat, že? Útočiště mrazů. A ještě tady nějaký hlavní úkol. Tady... Proč mám to, že... To by bylo. To bylo všechno. A budeme pokračovat v dalším díle. Takže se mějte, užívejte. Čau.